Battlefield 1942. Víte, že tuhle hru je i dnes velká spousta lidí? Ale hezky po pořádku. Multiplayerový titul z druhé světové války vyvinul švédští DICE a následně vydali v roce 2002. Nikdo nevěděl, že jim to vytvoří skvělou značku jménem Battlefield, na které staví dodnes. Ve své době měl Battlefield něco mimořádného. Na ohromných mapách se odehrávaly boje se vším, co k tomu patří. Ať už jsou to tanky nebo protiletadlová děla. Veškerou techniku jste mohli ovládat a to mnohým v roce 2002 vytřelo zrak. Tak téžerní třídy byly čím výjimečným. Hráč si mohl zvolit mezi povoláními jako odstřelovač, voják, medic nebo inženýr a také si vybrat hratelnou stranu, spojence nebo osu. Herní mapy jsou opravdu různorodé, boj se odehrává na evropských, pacifických, afrických a východních frontách a to ani nemluvím o stažitelných mapách vytvořených herní komunitou. Ve své době byl Battlefield něco nevídaného a i dnes se jedná o výtečnou multiplayerovou akci, která stojí za vyzkoušení. Tahle hra prostě nezemřela, spousta hráčů už zůstává a pochybuji, že by se to nějak mělo změnit. Zatímco mnozí netrpělivě očekávají Battlefield Bad Company 2, hrají Battlefield 1942 a nemůžu si stěžovat. Je jasné, že zub času se do této 8 let staré hry zaril. Jak je vidno, grafika nemá čím ohromit. Také zvuk mnohdy zní jako praskání iglitových pitlíků, ale hoďte to za hlavu. Vybroušená hratelnost vám to mnohonásobně vynáhradí. Až se budete plazit nepřátelskými liniemi s odstřelvačkou v ruce, pochopíte, v čem spočívá ta krása. Nebo až se proletíte japonským zerem. Battlefield je takový arkádovitější flashpoint zaměřený na multiplayer a nikdo mu to nemůže mít za zle. Hra i dnes na pultech obchodů za cenu 249 Kč spolu s datadisky, jež se svezly na vlně úspěchu. Doufám, že se vám dnešní díl oprašování klasik líbil. Pro tři koule nahrál a namluvil Filip Štochl.